pátek, máme po práci a protože nejlepší mechanik na světě pan Formánek zvládnul včera ještě do Irlandsku instalovat nezávislé topení a shodou náhod jsme obdrželi pozvánku na zimní táboření. Tak jsme to všechno narychlo pobalili a mažeme směr hory. Snad potkáme i nějaký sníh a musíme vyzkoušet, jestli všechno funguje a jestli jsme schopni přežít v zimě venku v autě. Tak snad nezmrzneme, no. Že ráno. Naše první noc zimního kempování. Přežili jsme. Co? Jo, krásně se spalo. Vypadá to, že venku bude krásný den. Dokonce i trošku sněhu tady je. No, je tam zima. Bude zajímavý. Ne. Tadyhle to, co tam leží na tom roště přímo, to je nějaký roštěnec. Nebo bude nějaký pupek nebo něco takového. Jo, jo. A i dám, jo. Gouda, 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 gouda. Iberský špek. Aha. Moravské uzenko. Aha. Slovenské uzenko na kmínu. Aha. Samý dietní věc. Po obědě vyšli na procházku na Soumarské rašeliniště. Je tady krásně nádherný počasí. Hezky to vyšlo. Až na rozhlednu. Byl blízko. 27, jo? Těsně vedle utopenců. Kolik má utopenec? 30. 30. 30. Tu nechci. Vodíšky. Vodíšky. Samozřejmě. A bude to 16. 16.
No tak to potřebuješ, já už to vidím, co to je. Jo, filtřík. No, tak vidíš, no to na úrodu. Na to jo tu. Na to jo tu. No tak. No nekysej, palivá. Proč bude to bolo? 4 máme zelenou pistáciovou. Jo, lestička. No, krásná lestička. To tě bude slušet. No, hlavně, kdyby ti byla zima, víš? And you'll never find why this woman's love's on your mind. No time for love, no time for wine. Osvědčil v noci až vedro koukáme.